chudý havíř nedokáže uživit početnou rodinu. Letíval si za lepšího havíře. Krupař Pašta nám poslal místo mouky popel. Ale prapodivný kmotr? Dej se na doktorinu, ať máš po mně aspoň nějakou tu památku. Teď umím sotva číst a psát. Má pro něj zvláštní dar. Když budu stát v nohách, kuríruj si jak chceš. Co umí ten moula, já trefím taky. Jak budu ale stát v hlavách, to už se mě do řemesla plíst nesmíš. Výjimečná filmová pohádka. A jí kdeš mi nedostaneš? Daš Bujan a Pandrhola. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.